dvakrát na té měce v těch vedrech. Tak my jsme neměli moc dlouhý tréninky, no, takže to, jsme to nějak zvládli, no, to i pokropili, takže jako co. Věříte si hodně na pustu? Tak věříme, jako když odezdáme 100% výkon, tak jak jsme hráli třeba první půl hodinu nebo poslední 20 minut s nima, a to si myslím, že na něj máme. Hlavně ty naše výkony jdou zápas od zápasu, jsou lepší, takže už tomu budeme pokračovat, tak věřím, že postupně. Tak má pršet, tak déšť mi nevadí, jako lepší, když prší, než když je 40 stupňů vedra, že? No, to jsem se teď přesvědčil sám, jsme hráli třeba v Spartě, takže je lepší, jako když prší, než když do vás prší 40 stupňů vedra, že je lepší. Co Umělka, jak jste se připravovali? Na Umělce jsme byli teď v tomhle týdnu dvakrát jenom předevčírem a včera. Jako my jsme na Umělku docela zvyklí, jako si myslím, i když tady mají prej nějakou jinou, nějakou lepší Umělku, ještě že je to víc podobný trávě normální, takže to by byl problém, který neměl.